příštím roce nastane změna v koordinaci programu Master of Public Administration ve výzkumu, vývoji a inovacích, který doteď fungoval pouze pod společností Alevia a pod vedením Aleše Vlka. A nyní se přesouvá pod křídla CYP, které program ve spolupráci s Alevií a Alešem Vlkem bude mít nadále na starosti. Krásný dobrý den, já už vás tady vítám u našeho dalšího podcastu a vítám tady taky Otu a Aleše. Ahoj. Ahoj. Já začnu u Aleše. Aleši, my už jsme spolu program MPA-VVI nakousli v našem předchozím podcastu. Přece jenom pojďme si prosím tě zopakovat, co tě vedlo nebo co vás vedlo založení takovéhoto programu. Co nás vedlo k založení programu? MPA-VVI, čili Master of Public Administration v oblasti výzkumu, vývoje inovací. Dlouhou dobu jsme se věnovali školení a vzdělávání určenému pro akademický sektor, pro vědce. Měli jsme nějaké samostatné přednášky, workshopy a vlastně jsme se shodli na tom, že máme plno zajímavých kamarádů, lektorů, kteří se zabývají různou problematikou, že je to tak, každý umí něco a že vlastně v České republice chybí obecně něco komplexnějšího, kdyby někdo, kdo se chce pohybovat v oblasti výzkumu, vývoje inovací, tak chtěl si od každého projít aspoň trošku, třeba nějakých 10 věcí, ať už to je od ochrany duševního vlastnictví přes nějaký právní rámec, takže to tady chybí, tak jsme si řekli, fajn, mohli bychom něco podobného udělat. Čili byly to vlastně dvě věci. Za prvé, že tady vlastně toto vůbec chybělo a za druhé, že jsme měli dostatek kamarádů, známých lektorů, kteří byli schopni a byli, myslím si, šikovní v té dané oblasti něco podobného přednášet, takže nějak to dát dohromady. Mm-hmm. Program už nějakou dobu běží. Podařilo se naplnit tady tu vizi, se kterou jste zakládali program? Já si myslím, že ano, samozřejmě mělo to své, řekl bych, jakoby silné stránky a slabé stránky. Myslím si, že jsme se dostali nakonec k tomu, že jsme v průběhu 12 těch modulů, i když potom si možná řekneme, že i to je třeba moc, že jsme představili něco, co po těch 10 až 12 návštěvách tomu absolventovi dává přehled o tom, že se vyzná trošku maličko ve výzkumu, ve vývoji, v inovacích a myslím si, že vlastně začali jsme někdy před 5 lety, už to byl 4. ročník, tak že se podařilo najít nějakou skladbu těch lidí, těch lektorů, kteří se vzájemně doplňují, každý je specifický a velmi silný v nějaké oblasti a že vlastně každý má co říct a že to poskládá tu celkovou mozaiku. Samozřejmě občas jsme se jako spletli, někdy ty lektoři jsme experimentovali, ale nakonec se to, myslím, všechno povedlo a teď si myslím, že se to ustálilo. Jak už jsem zmiňovala, v medailonku už to nebude jenom Alevie, ale vstupuje teď do pořádání a organizací také CYP. Kde se zrodil ten nápad? V čem bude přidaná hodnota? A proč právě CYP? Teď chceš ode mě to slyšet? Nebo je mi to jedno. Tak já začnu jako první. První věc byla ta, že já jsem teda řekněme na prahu své 50 vstoupil do zaměstnaneckého poměru, čili najednou jsem... Děkuji. A vlastně jsem zjistil, že na tohle to úplně nemám tolik čas to třeba dál rozvíjet. Že to přišlo do určitého stádia. Čili první věc byla, máme tady nějaký hezký produkt, který ale já sám nezvládnu dál ani organizačně a bylo by dobré se s někým domluvit, komu to třeba, kdo by měl zájem nějakým způsobem v tom pokračovat. No a přemýšlel jsem teda hodně, jednali jsme s různými potenciálními zájemci, někdo přímo řekl víc, asi ne, my jsme spíš takový třeba strategové, děláme analýzy, nám se moc to školení nehodí a musím říct, že když jsem se o tom zmínil před Otou, což se mu omlouvám teď dodatečně, proč mě to napoprvé nenapadlo, tak Ota nejenom, že teda absolvoval, což určitě asi prozradí, ale současně si myslím, že jakoby CYP jako osoba právnická, která není svázána úplně nějakými věcmi typu vysoké školy, se myslím, že to je ten správný subjekt, který to může dělat. Protože nejdřív jsme si mysleli, mohla by to dělat nějaká třeba vysoká škola.
Ale zjistili jsme i při té realizaci, že není dostatečně flexibilní, že tam jsou určité vnitřní překážky a že nakonec jako ideální by byla instituce, která je nějakým způsobem světa s vysokým školstvím, s vysokou školou, což je fajn, že to je Univerzita Karlova, ale současně je dostatečně flexibilní. Čili CUIP v tomto směru vlastně byl ideální kandidát a myslím si, že obstál ve výběrovém řízení. Obstál ve výběrovém řízení. Umístil se na jednom z předních míst a myslím si, že je to výborná výchozí pozice, protože že to může vlastně pokračovat v tom samém gardu, což je fajn. Aha. Tak já o tobě položím doplňující otázku. Jaká byla teda tvoje první reakce na to, když Aleš přišel s tím, že by do toho CUIP mohlo vstoupit a co si od toho slibuješ? Moje reakce byla klasicky nadšená, když Aleš s něčím přijde. To znamená, jasně jdeme do toho a potom vymyslíme, jak to uděláme. Já s Alešem spolupracuju už řadu let. Aleš je jedním z průvodců, nebo z mých průvodců tady oblastí vědy, výzkumu a inovací. Jak už Aleš naznačoval, tak já jsem absolvent vlastně hned prvního ročníku MPA ve VVI. A byla to pro mě obrovská vstupenka do tady toho světa mimo Univerzitu Karlovu, mimo to vlastně domácí instituci. Takže já, když jsem nastupoval na MPA VVI, tak už jsem zhruba nějaký 4., 5. rok fungoval v oboru nebo v univerzitním prostředí, ale vlastně moc jsem neměl prostor vidět ten svět z jiných úhlů pohledu. Vidět to, jak se na to dívají jiné vysoké školy, jiné typy výzkumných organizací a vůbec vlastně jiní aktéři, a kterých vůbec aktéři fungují v tomhletom světě. Takže to MPAčko pro mě bylo takovouhle vstupenkou na jedné straně, co všechno se obsahově dá potkat, a za druhé vlastně do dnešního dne těžím z kontaktů, které jsme tam nazbírali. Že tam MPA VVI je taky hodně o networkingu a o poznání prostě aktérů, kteří zrovna ten daný moment se v sektoru pohybují. Takže do dneška s řadou lidí, se kterými jsme tam vlastně odchodili, celá ta školení, jsme v kontaktu a spolupracujeme. Takže moje reakce byla jednoznačně určitě ano, tohle chceme, tohle nás těší a i mě těšilo, že se na nás teda Aleš s důvěrou obrátil. Pánové, nová spolupráce, nový subjekt, který do toho vstupuje, by mohl předjímat jakési změny. Budou to zásadní změny, které nás od příštího roku čekají, a nebo jsou to spíše organizační změny? Měli by se účastníci připravit na něco jako úplně nového, nový program, anebo se naopak nemusí ničeho obávat, protože Aleš pořád zůstává garantem projektu a je ten, který to vymyslel a dál to potáhne, a CUIP vlastně bude jenom takovým jako parťákem, který po organizační stránce stojí vedle a každý chvilku tahá pilku. Já do toho hnedka skočím. Já bych to nerozděloval na větší a menší změny, ale na změny k lepšímu. Protože tím, že vznikl prostor pro jak se to nazvá, novou spoluprací, pro vstup nového subjektu, tak se otevřel prostor pro to říct si, co by bylo lepší dělat jinak. Už tady existuje 5 let zkušeností s tím, jak to fungovalo, a co je optimální, jak to dělat trošičku jinak. A díky tomu, že se předělávala řada věcí, včetně například webových stránek, znova jsme si mohli sednout, nebo vznikl prostor sednout si nad obsahem, nad lektory, nad časováním, nad ideálními dny, nad řadou věcí, tak ty bylo možné vkomponovat. Takže jestli to říkám dobře, Aleši, myslím si, že že všechny ty změny, co jsme si říkali, že budou k horšímu, jsme si říkali, že spíš dělat nebudeme. Tak přesně tak potvrzuji. A to, co se osvědčilo, to jsme vlastně nechali. To znamená, nechali jsme to setkání jednou za měsíc. Myslím si, že jsme udělali docela zajímavou věc, že jsme to vklínili do 1 roku. To znamená, že bude 10 modulů v rámci 1 kalendářního roku, což si myslím, že je dobře, takže to bude v jednom tom roce. Nechali jsme 2denní moduly s tím, že každý ten den má 1 lektor, a to, co se osvědčilo, teď nechci se zbytečně chlubit, ale vlastně se velmi osvědčilo to, že tam někdo provází celou dobu, že tam dokáže navázat, protože těch školení, kdy je tam vlastně jenom 1 lektor, přijde tam 1 lektor, pak přijde druhý den druhý lektor, pak přijde za měsíc další lektor a nikdo nemá
ponětí o to, co vlastně dělal ten předtím, tak toto se podařilo spojit tím, že vlastně já jsem byl na všech těch modulech, na všech těch kurzech, trošku jsem komentoval to, co bylo, nebo to, co bude, nebo když někdo říkal, já bych chtěl vidět to, mi říkáme, ne, to je přesně za 2 měsíce, to si necháme na to. Takže toto se podařilo zachovat, takže slibuji, když mi to zdraví a čas povolí, což teda doufám, že se stane, takže bych byl opět u všech jako takový moderátor, facilitátor, měli bychom tam ty lektory. Takže zůstáváš průvodcem. Takže určitě zůstávám tím oblíbeným průvodcem v tomto směru a myslím si, že opravdu jsme já bych neřekl, že byly nějaké špatné věci, co se nepovedly, ale to zkrácení si myslím, že bude dobré a samozřejmě zůstává potom nějaká závěrečná práce, kterou ty absolventi píšou. Takže vlastně téměř bych řekl, že to zůstává to samé, ale začínáme už v lednu a končíme v prosinci, respektive taky v lednu. Takže to budeme mít rychleji za sebou s větší intenzitou. A přece jenom ale k jedné zásadní změně došlo, a to, že se celý program přesunul z Hradce Králové do Prahy. Ano, to je pravda. Meziročně ano, já jestli se pamatuju, tak my jsme ho vlastně taky dělali v Hradci ten první ročník. My jsme dělali Pardubice. Pardubice, aby se... A pozor, Pardubice Hradec. Pardubice nejsou Hradec. To byly Pardubice, ano. Minule to byl Hradec a mezi tím to bylo ale Praha, taky v Praze. Ne? Takže byla Pardubice, takže ono to Praha. tak cyklí. Ale teď to bude stabilně teda tak, je to naplánováno, že ten příští rok bude probíhat jenom v Praze. Celý v Praze, přesně tak a za rok uvidíme. Určitě zjistila se jedna věc, že je důležité pro ty lidi, aby byli logisticky v nějakém prostě centru. Ty Pardubice jsou dobré, že jsou třeba na vlaku. Na druhou stranu, když má do Pardubic jezdit někdo z Karlových Varů, tak je to zase trošku komplikace z jižních Čech a nakonec se zjišťuje, že nejlepší spojení je vždycky do té Prahy. Takže jsme říkali, jednou to uděláme venku a teď to zase přišlo nazpátek na Prahu, takže to chceme udělat nazpátek v Praze. Aleši, co se týče účastníků jako takových, co je největší motivací přihlásit se do programu MPA VVI a co ti to jako účastníkovi přinese? Protože to je značně jako komplexní program, zároveň má člověk možnost přihlásit se, ale o tom asi ještě budeme mluvit, do jednotlivých modulů nemusí využít celou tu školu nebo celý ten program. Nicméně, co bývá tou největší motivací účastníků za těch pár let, co si mohl vypozorovat? Já bych řekl takové tři věci, 3 hlavní a budeme zcela upřímní. Jedna věc je to, že máme lidi, kteří se jsou z toho daného prostředí, chtějí se dále vzdělávat. A dneska v té oblasti v podstatě téměř neexistuje alternativa. Jediná alternativa, která je v rámci normálního studijního programu, je management vědy na Filozofické fakultě Univerzity Palackého, který je dálkový, takže tam někteří, kteří mají dále zájem se vzdělávat, se můžou dát, ale vlastně nic takového jiného tady není. Takže opravdu je to někdo, kdo je v tom daném prostředí a chce si prohloubit ty zkušenosti. To je jedna velká motivace, která si myslím, že může být pro půlku těch lidí. Potom jsem se setkal s lidmi a bylo jich vždycky aspoň jeden z toho daného kurzu, kdy opravdu to byli lidé, kteří byli mimo to a chtěli se s tím seznámit a byla to jejich osobní motivace. A tyto lidé opravdu se snažili, chodili, zajímali se, byli nesmírně aktivní. Třetí věc, a to si taky nedělejme iluze, je tady plno prostředků na vzdělávání. To znamená, potřebujeme utrácet, potřebujeme se vzdělávat a toto je jako jedna velice jakoby přijatelných alternativ pro lidi, nejenom z těch výzkumných organizací, ale třeba například z krajů, z inovačních center, z krajských úřadů, kde se právě zajímají o vědu a o výzkum. Čili, a to mě moc potěšilo, že jsme měli účastníky třeba například z Olomouckého kraje, potom z nějakých vlastně inovačních center, z Karlovarského kraje a tak dále. Čili máme tam i pár lidí, někteří využívají prostředky třeba ze strukturálních fondů a někteří to berou jako opravdu vzdělávání. A to, co je na tom zajímavé, myslím si, že u každého je to trošku něco jiného, ale nakonec je fajn, že se ta parta sejde a že se to tam střetává. No vlastně, co já jsem měl možnost pozorovat mezi těmi ročníky, tak je, že ta obsahová skladba se ti hodně mění i podle toho, co tam je za účastníky. Co si pamatuju, my první ročník, co jsme byli, tak jsme tam byli skoro všichni transferáři a bylo to hodně o transferu. Teď naposledy tam vlastně, jestli se nepletu, když jsem přednášel, tak tam nebyli skoro minimum lidí z transferu
a bylo to víc takové jako úvod do transferu, ale zase tam máš ty vstupy, protože celé MPA ve VVI je hodně interaktivní, tak najednou tam dostáváš víc vstupů z toho, řekněme, úředničtějšího rybníčku nebo vědečtějšího, takže se to vždycky nakombinuje. V tuto chvíli jsou spuštěné nové webové stránky celého programu. Je teda osekán na 10 modulů, anebo asi spíš koncepčně upraven, než že by byl úplně obsahově osekán na 10 modulů. Jak to v tuhle chvíli o to bude fungovat, když se chci přihlásit? Musím absolvovat celou školu, nebo si mohu vybrat po modulech, jak mi to bude vyhovovat, nebo dokonce, Aleš, ty si říkal, že jeden modul má 2 dny, tak můžu využít jenom jeden z těch dní a jak se to případně potom bude hradit? Jaké jsou teda teď ty podmínky, jak to bude fungovat? My máme obrovskou výhodu, že můžeme navázat na zkušenosti, které tady Aleš s Aleví za ty roky pozbírali a snažili jsme se maximálně víc vstříct uživatelům, účastníkům nebo potenciálním účastníkům toho kurzu. Na všechny varianty, které si popisovala, jsou možné. Od toho plného programu, to znamená celé MPA ve VVI, kdy za předpokladu splnění všech podmínek končíme udělením titulu MPA, tak je možné objednávat i po jednotlivých modulech, které jsou dvoudenní, těch je tedy 10, to znamená dohromady 10 kompletních modulů, každý tematicky zaměřený, a nebo je možné objednávat i ty jednotlivé dny, pokud třeba nemohu přijet na celé dny, nebo mě zajímá jenom jeden lektor, nebo toho druhého nemám rád, tak se dá přijet i takhle po modulech. A všechny tyto funkce jsme zakomponovali do webového rozhraní, tak aby se dalo všechno naklikat dopředu, dala se dopočítat finální částka, včetně všech kontaktů, pokud je potřeba cokoliv upravit fakturačně, projektově, tak aby to odpovídalo veškerým možným nárokům budoucích účastníků. Takže takový e-shop z MPA VVI. Je to tak, je to tak. Ještě můžu doplnit jenom jednu věc, co jsem chtěl říct, že vlastně snažíme se, aby to jako celek dávalo smysl, aby ten, kdo tam přijde, aby se částečně i neúplně navazovalo, ale aby právě ten, který to absolvuje celé, tak aby měl opravdu skládačku ze všech těch příslušných kousků, ale současně, když někdo přijde jenom na jeden modul, tak aby to dávalo smysl, a také současně, kdyby opravdu někdo mohl třeba jenom na jeden den, tak aby ten den vlastně byl ucelený a sám o sobě smysluplný. Takže opravdu jsme se snažili to poskládat, takže jeden den dává smysl, 2 den dává smysl a celých těch 10 modulů dává smysl taky samo o sobě. Takže opravdu jako navazuje to na sebe, ale nevadí, když třeba někdo nebyl, protože ta problematika je vlastně uzavřená v tom daném dni. Promiň, to je vlastně byla jedna z nejzábavnějších věcí, aktualizace MPA ve VVI. Jsme zrovna v tady té místnosti mohli sedět a kreslit se na tabuli, jak ty moduly vycházejí, a aby jsme žádný z těch modulů vlastně nekouskovali, aby jsme tam zachovali tu ucelenost, po které řada účastníků volala, aby mohli přijet právě jenom na den nebo na druhý a aby to nebylo tak nějak přeseknuté a člověk získal tu komplexicitu. Takže to je jedna z věcí, která nás vedla k tomu 10modulovému režimu. Rozumím teda tomu, že když mě zajímá jenom opravdu maličká část toho programu, že si vyberu jeden den, jeden modul a je to takhle v pořádku. Ale co mi přinese absolvování celého toho programu? V čem je to tak jako komplexní a co je teda tou přidanou hodnotou, když to vezmu celé jako balík a nebudu si vyděbávat jenom to, co mě třeba zajímá, ale možná nedohlédnu do toho, že celých, 10 modulů, anebo třeba 5 by pro mě dávalo mnohem větší smysl, protože do toho možná tolik nevidím. Já potom toto řekne ze svého pohledu. Osobně si myslím, že obrovská věc je to, že vůbec, že tam vždycky je jádro lidí, kteří to absolvují celé, a vlastně z těch lidí oni tam chodí pokaždé, vlastně vzájemně se pamatují, už spolu diskutují, takže první věc opravdu je ten networking, že za těch 10 modulů se tam lidi seznámí, diskutují do hloubky nějaké věci i potom nakonec mimo ty vlastní moduly, takže je to fajn na to celé seznámení. A za další vlastně opravdu jsme vybrali 10 nějakých oblastí, které si myslíme, že jsou důležité, a z každé vědět naprosto nějaký základ a plus ty nejzajímavější, nejpraktičtější věci. Čili si myslím, že by kdo se zajímá o výzkum, vývoj, inovace a projde si všech těch 10 modulů,
tak by vlastně měl mít ten základ, který podle mého názoru nikde jinde vlastně ve své podstatě nedostane. A já bych si představoval třeba, kdybych já přišel jako doktorant na nějakou vysokou školu, tak tohle by byl třeba základ, který já bych chtěl slyšet předtím, než začnu dělat jakoukoliv vědeckou práci. Nebo budu akademický pracovník, někdy nastupuji na vysokou školu, předtím jsem pracoval na kraji nebo v bance. A vlastně to je nějaký základ, abych vůbec věděl, v jakém prostředí jsem, jaká je tam atmosféra, jaké jsou tam vztahy a tak dále. Takže je to i ta znalost jaksi tvrdá, praktická, ale současně jsou tam i nějaké věci, my tam mluvíme velmi upřímně o tom, jak vlastně ten svět funguje, abychom si nedělali iluze. Takže jak to opravdu komplexní znalost toho celého systému. Otto, ty jsi to absolvoval ze 2 úhlů pohledu, a to, že jsi byl účastníkem celého programu a pak si taky přednášel, lektoroval, měl si 1 lektorský den. Jak to vnímáš ty ze svého úhlu pohledu těch 2 stran? To se musí zažít. No? Ta věc se opravdu musí zažít. Obsahová stránka je za mě skvěle postavená. Mě vlastně, kdo zná semináře, webináře, školení s Alešem, tak ví, že jsou vždycky velmi odlehčené. Vyznačují se tím, že jsou odlehčené, že jsou zábavné a že jsou velmi otevřené. To znamená, člověk tam opravdu může jít na dřeň, dozvědět se, jak ty věci fungují a přitom to není žádná frontální výuka, u které člověk jako usíná a musí si to odsedět. To je prvek, který díky tomu, že Aleš zůstává garantem a facilitátorem, tam můžeme zachovat. Druhou věc, kterou bych na tom chtěl krom té interaktivity a zábavnosti podtrhnout, je, tady okolo toho kousek kroužíme, ten networking. Ono, tím, jak je to vždycky dvojden, tak se v tom daném městě přespává. A já musím říct, že za mě 1/3, ne-li polovinu toho networkingu a toho, co se pořešilo, jsme vyřešili vždycky večer. Protože ať už oficiálně nebo neoficiálně se vždycky večer vlastně mezi jedním a druhým dnem těch kurzů vyrazí někam na večeři, na pivo, na víno. A ku podivu se vlastně celý ten večer řeší jenom to školení, jaký to bylo, jak se to dělá u vás, že se nepřechází, nebo jenom minimálně se přechází do nějakých jako osobních témat nebo jiných témat, politiky, ale že se vlastně řeší obsah toho kurzu a tam potom vznikají řekl bych, ty hlubší vazby. Takže jak já to vnímám, abych odpověděl na ten tvůj dotaz, dělo se to i před těmi 5 lety a dělo se to i loni, když jsem měl možnost takhle přijet posedět na ten kurz jako lektor a to mi dělalo radost, protože se tam drží tady ta nenásilná atmosféra. Ano, v tuto chvíli jsou spuštěné webové stránky, na kterých si můžeme nahlédnout do programu a toho, co nás čeká. Je to tak tedy, že v září se spouští registrace. Je něco, co byste k tomu chtěli říct, k tomu procesu registrace, kdo se může hlásit, jak se může hlásit, jenom to možná znova celé zopakovat. A v lednu začíná samostatný program. Tak jestli to můžeme ještě teda nějak shrnout, ať máme představu o tom, co nás teďka čeká v následujících měsících. Řekla jsi to úplně správně, čili opakování je matka moudrosti. Spouštíme registraci od září s tím, že v lednu se začíná, takže pevně věříme, že se účastníci přihlásí. Už jsem měl nějaké indikace toho, že by lidé měli zájem. Pak, když se bude pokračovat v tom stylu jako dosud, tak jsem říkal samozřejmě ano, pokračujeme, nebojte. Aleš zůstává. Zůstanu u toho, legrace si neodpustím v tomto směru. A ještě jsme udělali jednu věc, že přece jenom takhle není to nějaký akademický titul ve smyslu vysokoškolského zákona, je to nějaké osvědčení, prostě, které se v tuto chvíli vydává, ale říkali jsme si, že by bylo fajn, aby vlastně to byla taková nadstavba nad existující vysokoškolské vzdělání, čili jedna z nějakých, neříkám, že nepřekročitelných podmínek byla to, aby ti lidé měli absolvováno vysokoškolské nebo nějaké vyšší odborné vzdělání, by prostě navazovali na to, aby tam, teď nechci říkat, aby tam nepřišel někdo vyučený, ale i to se může stát, proč ne, ale měli jsme takovouhle jednu menší podmínku, jinak vlastně ve své podstatě tam žádné podmínky nejsou, jde o to, aby opravdu lidé si našli čas a ty 2 dny absolvovali. Bývávalo to úterý, středa, teď jsme to udělali středa, čtvrtek, čili jsou to 2 dny pracovní v týdnu, protože většina těch lidí jde v rámci svého zaměstnání
a už jsou ty termíny známé vlastně rok dopředu, takže vlastně ale je dobré to si to upřesníme, vybrat. jsou to 2 pracovní dny v týdnu, Ano, v měsíci. V měsíci, ano, 2 pracovní a v červenci a v srpnu odpočíváme v létě u moře nebo na horách nebo na chalupě nebo kdekoliv. Jinak k tomu, co je potřeba, nejsnažší, jak se teďka přihlásit, je vstoupit na ty webové stránky, o kterých jsi hovořila, a zaklikat si, naplnit košík a poslat objednávku. Pokud by k tomu byly jakékoliv dotazy, máme tam telefonní číslo, e-mail, je nejsnažší se nás sem ozvat a všechno zodpovíme. Skvělé. Pánové, tak já vám přeju hodně úspěchů v nové spolupráci a v roce 2024 nad novým programem nebo pozměněným programem MPA VVI a děkuju. My taky děkujeme a těšíme se. A já se na vás budu těšit u dalšího podcastu CUIP On Air.